Dobrý večer vám všem. Dobrý večer, milí přátelé. Dobrý večer, až bych brečel. Prosím? To se tak říká, když člověk chce zdůraznit něco, co by si tak nejvíc přál, tak se to tak říká. No třeba chtěl bych tamhle tu roztomilou blondýnku, až bych brečel. No tak chtěl bych nový vláček, třeba až bych brečel. No a já bych chtěl, aby tenhle ten večer byl dobrý a chtěl bych to tak, až bych brečel. Ty jsi tak strašně hodný člověk, až bych brečela. Teda já už jsem zažil hodně estrad, ale takhle ufňukanej začátek já nepamatuju. Ne, to je tak neobvyklé, že až je to avantgardní. Jsi s tím přišel. Dobrý večer, až bych brečel. No dobře, přišel, protože to je tím jarem právě. Člověk je citově oslaben, chybějí mu vitamíny, najímně pak C, že vzduch je plný infekčních, nakažlivých emocí. Dívky v oné opojné jarní modifikaci zaplavily svět jako půvabné kobylky a rozežírají mužovo nitro kusadelky tužeb. Všecko voní, pučí, raší, dere se to na povrch. Co? Jo? Nevím. To nevím, ale říkejme tomu to. To, co způsobuje mžitky před úžaslýma očima. Co nás rozvyklává podél svislé osy. Marto, řekni. No. Máš ráda jaro? Máš opravdu na jaře větší touhu po lásce, jak se to o tobě píše? Co? Co se o mně píše? Kdo to píše, nevíš? No já nemyslím jako o tobě konkrétně, já myslím jako o ženě úplně, jo, tedy vůbec. Obecně vzato tedy. No tak obecně vzato potřebuje člověk lásku k životu pořád. Ta roční doba ani tak velkou roli nehraje. Nejsme motýlkové ani zajíci. No já to neřek. Ale víš, Marto, že vypadáš moc hezky. No, to bude asi tím jarem, víš. Na jaře to se zdá všecko hezčí, tak proč ne televizní hlasatelky? No, já jsem se tě už moc krát chtěl zeptat, když tě tak vidím hlásit na té své obrazovce, když tě doufám, tak vidím. Doufám, že máš barevný televizor. No, mám hnědý. Ale já tak... myslím, jestli máš obrazovku barevnou. Obrazovku mám barevnou, samozřejmě. Ukazuje teda jenom dvě barvy, černou a bílou, ale za to hezky. Tak když tě tak vidím, jo, na té své obrazovce, Marto, jásavě šedou, jak máš... Takové ty oči, jak máš, a ten úsměv, a ty v těch očích, Marto, ty v nich máš všechno, bože, tak všechno, tak jsem se tě chtěl zeptat. Co já jsem tě chtěl zeptat? Jo, co to v těch očích, ne, na co při to myslíš, takhle. Co si myslíš, když máš, představuješ si někoho konkrétního, když mluvíš k tomu divákovi, co máš před očima, rozumíš? Text. Text. Pár písmen sesmolených v jednu nebo více studených věd. No to není možné, když to je plýtvání přírodními dary. Takový úsměv, taková krása, ona to vyplýtvává na text, já nevím. Jenomže já si představuju, že ten text drží Robert Redford, víš? No tak to už je lepší, no. To už je jiná, i když teda taky ne nejlepší, jako by to nemohl držet někdo od nás. No a kdo například? Kdo, no takový pěkný, zemitý, jadrný, český chlap taky není k zahození, ne? Není, ale mě zrovna nikdo nenapadá zemitej. Nenapadá, to je tak těžký zemitej. Copak je málo těch, kteří bychom tě mohli napadnout? Myslíš? No co takový, už to tak musím, Marto, ale fakt říct, tak co takový já třeba, no? Tak no, no dostala bys do těch očí to, co s tím Redfordem, kdybych já ti držel ten text, no pro... Marto, prosím tě, co si myslíš, že ten Redford cítí, když ti ten text drží? Já ti to řeknu na rovinku, nic. Ne? Nic, teď ten je furt znuděnej. Ten drží ten text jako kus hadru a myslí si svoje. A ještě k tomu anglicky. Já ho vidím, ty se dřeš a on přemýšlí o hollywoodských mejdanech nějakých. Já ho přestávám mít rád toho Redforda. Kdežto já, Marto, já bych ti ten text držel lásky plně jako tvoji ručku. Mé oči by s tvými, rety vlastně by s tvými ševelili playback, Marto. No? Já pořád ručku nevím. Tak už si mě představ pořádně, hele. Oholený, co? Po masáži? Pěšinka? Co? Digitální hodinky, co? Sleva ve spořitelně? Pod penzí? Před studiem Trabant, no? No, dostala bys do těch očí to, co s tím Redfordem? No, tak si to představ. Hele, držím ti text, jo, a hlaš. Jo, a do těch očí takový to, co s tím Redfordem, no. Trabant říkáš? Trabant. Deluxe, Marto, deluxe. Vážení a milí přátelé, dovolte... To je ono, Marto, promiň, Marto. Všimli jste si a má v těch očích totéž, co předtím. A přitom nemyslí na nějakého manekýna z anglosaské oblasti, nebož na prostého zemitého. Ne, Marto, výborně, pokračuj, Marto, pokračuj.
I'd like to present to you the group KTO, Olga Blechová and Voldemar Matuska. Květe máka slunce pálí, zvučí nota veselá, že kdo není v lásce stálý, vždycky na tom prodělá. Ona byla dívka štíhlá a on mladík vetkavý. Jejich srdce k sobě tíhla, jak se o nich vypráví. A ten pán, jak se tak stává, lásku v drobné promění. Dívka na kruce mu dává a on skáče z lešení. Pak ta dívka, ač se brání, řešit láskou nečistou, prchne z domu znenadání se zrzavým basistou. Dnes jim zdobí mramor bílý, takovejhle zimostrás. Květe máka slunce pálí, zvučí nota veselá, že kdo není v lásce stálý, vždycky na tom prodělá. Když v temnotách se pobřeží ztrácí a když hejna bílých racků jdou už spát, když i čas jen odpočívá a neběží, šeptám tiše té, co dávno jí mám rád. Tak pojď a dej si říct, co ještě chtít můžeš víc. Já sázím všechno nebo nic, s láskou ti dávám co jenom, i svůj dům a stůl a jméno, štěstí, co mi s tebou jde vstříc, tak pojď a dej si říct. Pláž v písku dřímá a z dálky tmou jen bojky cinkají. No a já tu té své jisté dávám dobrou noc a do ucha jí šeptám potají. Tak pojď a dej si říct, co ještě chtít můžeš víc. Já sázím všechno nebo nic, s láskou ti dávám co jenom, i svůj dům a stůl a jméno, štěstí, co mi s tebou jde vstříc, tak pojď a dej si říct. Mě už dávno málo těší věčně žít jak poustevník. A
si zvlád. Jak jen dívka ta může být tak upjatá, když jí den o denně říkám na pořád. Tak pojď a dej si říct, co ještě chtít můžeš mít. Já sázím všechno nebo nic. S láskou ti dám a co věno, i svůj dům a stůl a jméno. Štěstí, co mi s tebou jde vzít. Tak pojď a dej si říct, co ještě chtít můžeš mít. Marto, já bych se ti rád svěřil teď s takovým jedním svým problémem, ale... No prosím. Ale... Nebudeš se mi smát? Tobě, copak jsi komik? No. Nechceš se raději poradit s doktorem Plzákem? No tam už jsem byl. Co ti říkal? Že jsem komik. A co jsi mu řekl? Že on taky. Tak mi poraď, Marto. No já bych ráda, jenomže já nevím, v čem ten tvůj problém je. Aha, já jsem to neřekl ještě. No, v ulici prostě, v jarní pražské ulici. Mně to totiž připadá až nezodpovědné vůči slušnému chodci. Jak najednou z dívek spadne taková ta jarní, teda ta zimní šlupka těch kabátů a punčoch, teď oči se jim rozjasní, jak kdyby vytáhli žaluzie. A všechno je průhledné. Je, dokonce i vzduch je průhledný. No mě na jaře totiž, mě na jaře připadá i to lešení frivolní. No? No, tak mi poraď. V čem je problém? Aha, to jsem ještě neřekl. No, ne. Že prostě všechny ty komponenty, jak už jsem jmenoval, plus ty průhledné dívky, nutí jaksi muže se, já to řeknu bez servítku, se jaksi seznámit, no. No to je přirozené. No. A v čem je problém? No, v čem je problém? No, že právě já, když se chci seznámit se slečnou, jo, tak já se neseznámím, no. A proč? No to já právě nevím, protože já mám v hlavě jasno, jo. Úvodní holou větu mám sesumírovanou. Teď slečna jde, já jdu za ní, hodinu, dvě, tři a nic. Já, mě nějaký jarní špunt nebo co mě tady utemoval, teď tady vevnitř vznikne takový přetlak, takže já se celý takhle rozklepu. Teď vnitřním komunikačním systémem si předávám posměšky, urážky, nadávky, ale ze mě nevyjde ani pípnutí. Já jsem jednou šel takhle za jednou slečnou až do Prčic. To byla pěší turistka, ta slečna. No já nevím, já jsem za ní chodil po Praze, v Praze teda, a ona pořád tak jako postávala divně u výkladu a koukala. A tak, když jsme tak chodili kolem Václaváku 5 hodin, tak přišla za mnou a říkala, ať jdu do těch Prčic. No tak já jsem tam šel samozřejmě, ale ona tam nebyla. To je jasný, Luďko, ona čekala, že ji oslovíš. No, to je právě to, a to já neumím. Tak jsem si myslel, jestli bys mi mohla poradit. Mohla, ale jak? No, že bychom to jako zkusili jako dívka i jako kolegyně. Hele, že bys jako šla teď, jo, a já bych si to... Ale to nesmí být chůze jako s nákupníma taškama, že jo? To musí být taková ta chůze, jo? Jarní. Jarní, až mě tady píchne a tady mě vyschne v krku. Tak počkej, tak to nevím, jestli dovedu. Kdeže tě to má píchnout? No tak je to celkem jedno, ale pokud možno tady, kdyby mě píchlo a tady by mě vyschlo, jo? Zkusím to. Tak to zkus, jo, tak jdi. Karle, prosím tě. Trošku jako jarní trilek takový, kdyby to bylo možné, aby mě to povzbudilo trošku tak. A ty jdi, jo, a teďko já tě vidím, jo, já tě registruju, ano, a já jdu. Už. Jdu. Prosím. Už se vás na něco zeptat, slyšno? Proč? Nevíte, kdy mi to jede? A kam, prosím vás? Hádám, že do těch Prčic. Řekla bych, že právě teď. Stop, Karle. Marto, ale ty mě to fakt ale vůbec neulehčuješ tohle. Ale vůbec mě to neulehčuješ, když ty jsi na mě jako na cizího. No promiň, ale přece se neznáme. No dobře, ale tak strašně, že se neznáme, to jsem, Marto, nečekal. To jsem nečekal. Ne, tak to zkusíme jinak, jo. Normální situace, nic nehrajeme. Normální situace, ty jdeš, jo, teď koutkem oka, jako tím periferním viděním takhle zahlédneš cosi uhrančivého. A to si ty. Správně. A teď normální situace, jo, říkáš si, jo, to nie, že to bych chtěla a tak, jo, to si řekneš jako normální situace, že zdali pak zabere, jo, a já se vydám za tebou pružným krokem tunguského tygra na lovu, to jsme brali v rytmice, to umím, jo. Takže jdi, Karle, prosím tě, muzika, jo, hudba, tak, a jdi, a já se chystám. Yeah.
Marto, co to je? Stop, stop! Co to, prosím tě, co to? Tak co je zase? Marto, je, co pak já se chci zamilovat někde v cizině? Tak to někde v Hamburce? Ne. Hele, znova. Podívej se, Marto, tak, takhle to udělám. Ty jsi normální česká kancelářská síla, která si v 9 hodin odskočila koupit svačinku, jasný? Rozumím, 10 deka bramborového salátu, jednu housku. Tak, a to se ti stane osudným. Slousnu. Ano, ne, potkáš mne. Jo, a já jsem mladý pražský gentleman, který v 9 hodin ráno jde někomu utáhnout kohoutek a na ulici se potkáme, ano? Ty v práci, já v práci, ale najednou se mezi námi zjeví fenomén, se kterým jsme nepočítali. Nemaj housky. Ano. Ale ne, Marto, láska, jarní krátké spojení, ale Marto, ty mi to fakt ale vůbec neulehčuješ. No podívej, prostě normální pražská obyvatelka, bez závazku, šťastně svobodná. To já nesmím slyšet, to právě já nesmím vůbec vědět, ty musíš mě upoutat jenom první větou, já už to potom možná umím, když jsem čet nějaký knížky. Kolik mi je? Kolik ti je? To vím taky. Já myslím jako. Jo, jako. 19. Juch, tak to já běžím. Tak běž. Tak, a teď, pane kapelníku, Karle, prosím tě, růžičko voňavá, teď jde o štěstí jednoho člověka. Jarní hudbu takovou. Ona jde. Ano. A já jdu. Musíš. Teď nebo jindy. Nebo nikdy. Teď. Prosím. Povídám. Neznáme se od někud. Já nevím. Neviděli jsme se někde. Někdy někde. Nevím. A kam jdete? Já nevím. Marto, to je ono. Tohle vydrž. Já si začínám připadat jako kobra před králíkem. To je ono. Tak to je ono. Jo? No, tak mě, prosím tě, neruš. Ano, promiň. Tak. Slečno, vy nevíte, kam jdete? No, jako by mi něco našeptávalo, že pro 10 deka bramborového salátu. A jednu housku. No, to se vám to chodí, slečno, po tak krásných nohou. Já nevím. Víte, že jste moc hezká? Vím. On už vám to někdo říkal? Tak trošku. Kam až? Já nevím. Tak tohle mě nedělej, já jsem strašně žárlivý. Ty jsi strašný. Že jo? Máš dneska večer čas? Nevím. Jedině až večer. Tak to já vydržím. Já nevím. Ty jsi strašný. To je ono, dámy, to je ono. Takhle se dělá z muže chlap. Ty jsi strašný, to je ono. No, takhle nás ženy přimějí, abychom lítali do kosmu a vynalezali žárovky a teorie relativit. No tohle, kdyby mu měla Madame Curie, tak to za ní rozmlátil manžel a rád. Marto, to je ono. Ty jsi strašný, to je krásný, jaký jsem byl. Řekni mi na rovinku, že dobrý, co? Když mě napřed poděkuji za to, že jsem ti pomohla, pak Marto, mi to nevím, řeknu. Marto, já ti děkuju a teď už si neber servítky a řekni, jaký jsem byl, dobrý, co? Dobrý. Byl jsi dobrý. Jenomže teď to musíš zkusit někde ve volné přírodě, víš? Někde ve volné přírodě přimět cizí dívku, nekolegyni, aby ti řekla to krásné a kouzelné. Ty jsi strašný. Já jdu na to rovnou, dokud jsem rozjetý. Tak kde je někdo? No. Slečno! Počkej. Slečno! Neznáme my se od někud? Ale to je Jitka Zelenková. Teda ty jsi strašný. Řekla to, umím to, já jí přiměl, dovedu to. Starý kontinentál stojí v koutě skromně, psací stroj jak připravený pro mě a vypadá jak zámek hluboká. Kolik let už nepsal řádky v klapkách, prach i na šipce zpátky, když vidím jej, tak i já hned mám chuť psát. Román mám chuť psát, svoje paměti a přání, co se může stát. Každé ráno zasvítání, ovšem nádherném, co se řídí v zapomnění, jak se dny a týdny rychle život mění. Mám chuť psát,
přátelé a známé stovky příběhů, které spolu prožíváme trochu úsměvné a tak trochu zamyšlení. Jo, páni, to by bylo vážně krásné čtení. To jen přání, když pustila jsem se tu do zpívání, v mém hlase zní to, o čem neumím psát. Ráno, když se probudím, tak pohledem psací stroj pohladím, že dál jeho údělem je jen v koutě stát. Román mám chuť psát, svoje paměti a přání, co se může stát. Každé ráno zasvítání, ovšem nádherném, řídí v zapomnění, jak se dny a týdny rychle život mění. Mám chuť psát pro přátele a známé stovky příběhů, které spolu prožíváme trochu úsměvné a tak trochu k zamyšlení. Jo, páni, to by bylo vážně krásné čtení. Tak tobě se ta předešlá sekretářka nelíbila. To je zajímavý. Mně se zdala docela šikovná. Ale prosím tě, šikovná. Já jsem nejmín stokrát ji v duchu poslal ke všem čertu. Jo tak. Prosím tě. Nakonec mě vyslechla, sebrala se a odešla, no. Na lepší, že jo? Ale to je její věc. Já potřebuju perfektní sekretářku, inteligentní a vzdělanou. Rozumíš, protože sekretářka, to je vizitka svého šéfa. To bys měl vědět, jo. Tak pomůžeš mi? Jistě. Prosím tě, tak tady máš seznam a zavolej sem jednu po druhý. Dobře, dobře. Soudružka Tichá. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Ano, děkuji. Krátce úvodem. Moje poslední sekretářka se mi jaksi nevyvedla. No. Proto jsem se rozhodl hledat sekretářku novou, inteligentní a vzdělanou. No. Z toho důvodu si vám dovolím položit několik otázek. Ano, děkuji vám. Jaké je hlavní město Norska? Kodaň. Nikoliv. Oslo. Oslo. Otázka číslo 2. Čím trpěl ve svém stáří Bedřich Smetana? Nedostatkem peněz. Zajímavý názor. Je to možný. Prosím. Je to možný. Budiš. Otázka 3. Co si představujete pod jménem Fjord? Fjord. Značku automobilu. Nikoliv. Je to možný? Je to není možný. Ne? Vymyslíte Ford. No ten. V každém případě vám děkuju za návštěvu. Vaši adresu tady máme, vyrozumění dostanete písemně. Ano, děkuji, nashledanou. Nashledanou. Další, prosím. Soudružka Povolná. Posaďte se. Už sedí. Jo, tak vy už sedíte. Tak krátce úvodem. Moje minulá sekretářka se mi jaksi nevyvedla, proto hledám sekretářku novou, vzdělanou a inteligentní a z toho důvodu si vám dovoluju položit několik otázek. Klidně. Prosím, chodíte do divadla? Jasně. A můžete mě říct, kdo napsal hudbu k Veselý vdově? Tak k Veselý to byl ten, jak to zpívá Goťák, Paganini. Nepovídejte. A můžete mě říct, kdo to byl Albrecht z Valdštejna? Hostinský na Malý Straně. Aha. No a víte, co to je tornádo? To je ten, co zápasí s těma bejky. Jo, vy myslíte Toreadora, ale já jsem se ptal na tornádo, nenapovídat.
Já už vím. Tornádo byl. Jo. To bylo v té kovbojce. To byl on. Jak se to jmenovalo, nevíte? To nevím. Takže vám děkuju za návštěvu, vaši adresu tady máme. Vy rozumění dostanete písemně. Jasně. Prosím, další. Tak vidíš. Dobrý den. Dobrý den. Co to je? Jestli dovolíte, soudruhu vedoucí, krátce úvodem. Můj poslední šéf se mi jaksi nevyvedl. Proto jsem se rozhodla hledat šéfa inteligentního, vzdělaného, a se kterým by se mi dobře pracoval. Z toho důvodu vám položím napřed 3 kontrolní otázky, jestli dovolíte. Prosím. Tak třeba, kde a kdy se narodil Johann Wolfgang Goethe? Počkej, to já vím. Johann Wolfgang Goethe se narodil ve Weimaru? Jo. V roce? Ne, jo. To si nepamatuju? Já taky ne. No tak, bylo to v roce 1749, že? Aha. A nebylo to ve Weimaru? Nebylo to ve Weimaru. Nýbrž ve Frankfurtu nad Mohanem. A to ty parky taky tam dám. No tak druhá otázka. Na kterém ostrově žil Robinson? To jasný. No, ten žil na ostrově... Nenapovídat, prosím. Ne. Na ostrově Crusoe. Crusoe. No tak, správně se to vyslovuje Cruzo. Ovšem, Cruzo. To je druhé jméno Robinsona. Cruzo. Když to ostrov, na kterém žil, se jmenuje Massatière. Massatière. No, tak třetí jo? Otázka bude velice lehká. Co pak je to tonzura? Já bych prosila nenapovídat. Tonzura to je... To je tady, tady. No tak tady má někdo malý mozek, že? Nemluvě tedy o velkém. Já vám zatím moc krát děkuji. Vaši adresu znám, vyrozumím vás písemně. Těšilo mě, pánové. Nás taky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Co si přejete? Já jsem si podala přihlášku jako sekretářka. A umíte uvařit kafe? Umím. Tak mi udělejte dvojitý. Mně taky. Jenom já v mracích duha ztracená, řekni mi jen, co to...
stovky nočních polipů, co mi brání. Dešťový make-up barví moji tvář a přání. A těch se nikdy nevzdávám bez váhání. Stačí jen říct, můžeš je taky znát, chceš je znát. Stírám dlaní ty zbytky nočních polipů, co mi brání. Dešťový make-up barví moji tvář a přání. A těch se nikdy nevzdávám bez váhání. Stačí jen říct, můžeš je taky znát. Počítám, nejsem nic víc než stín. A tak si v koutě přemítám, když mě přehlížíš, co s tím, co s tím. To všechno já ti spočítám, dřív než skončí nezbál a rej. Papíru nos už navlékám, ať má maškarní svůj ráz a děj. Podopá prázdných frází, to nejvíc tobě schází, a já málo kdy vím, co říct mám. Než nabídnu ti rámě, sto jiných přebíhá mě, a tak dále. Všechno já ti spočítám, až se rozplynou jak dým, jak čout. Už vidím, jak tě odmítám a jak odnáší mě vír a prout. Vapné dívky nudou, beze mne zývat budou, tak jim rozdám. Beze mne zývat budou, tak jim rozdávám svůj smích a zás. Uměrně ke své kráse, vtipný a skromný zdám se, slzy rozmažou ti tvoji tvář. Slzy rozmažou ti tvoji tvář. Slzy rozmažou ti tvoji. Příchod jara slaví lidé odjakživa nejrůznějšími způsoby. Já si myslím dokonce, že i pravěcí prapředci naši měli svoji jarní praestrádu. A proč se díváš na mě? Já to s dovolením nepamatuju. Jako gentleman jsem to ani nepředpokládal samozřejmě. Já to teda jako taky nepamatuju samozřejmě, aby sis nemyslela. Já si vůbec z dětství pamatuju málo. Já měl divoký dětství. No možná, že taková estráda mohla být z našeho hlediska docela prapovedená. Byly instalovány plakáty, dnes jim říkáme bludné balvany. Pralístky byly za prachy. Pravda, že? A na těch praplakátech bylo vytesáno. Zveme vás na jarní estrádu do velkého kulturního obětiště Macocha. V programu vystoupí trio Vraní oko, Sokolí oko, Volí oko.
Spojený orchestr polabských menů Slovaninka řídí Erich Maria von Wiener Schwarzwaldberghauser. Ano, zpívá Karel Pragot a sbor Prago koncertu. Tehdy byl největší hit, tehdy byl Řeknu prase laví, prase laví. No a v rámci programu velká soutěž 6 ran do čtvrtohor, první cena pralinka. Jo. Půjdem tam. Samozřejmě, že půjdem. Ty jsi moderní pravěké děvče, ano? Jak se jmenuju? Jak se jmenuješ? Spanilá kyčel. To se mi nelíbí. Líbí, nelíbí, to se teda nebralo. Máš na sobě oblečení dle poslední módy? To jest? To jest dvě vlčí tlapky a mamutí ucho. Mimochodem, mohu vědět, co nosili mé moderní kolegyně? No jistě, nic. Velmi konzervativní. A teď ty. Dobře. Jsi moderní pramladý muž. No. Jmenuješ se Veliký šok. Veliký šok? A to proč? Vzpomínka na okamžik, kdy jsi se narodil. Jsem se lék, jo? Ty ne. Celý kmen. Tak dobře, no tak dobře, jsme no. Na estrádě a dál. Tak jsme na estrádě, estráda skončila, bylo to fajn, akorát jednoho komika jsme vypískali mlatama. A teď sedíme takhle, já sedím na 6. plavuni, ty na 5. To je pátá. Jo, to je pátá tady plavuň, pozor, je tam hřebík. A teď estráda skončila, jo, a já tě zvu na rande, na jo, jako, tak pozor. Takhle, jo. Kyčle! Nelekej se, to jsem já, šok. No právě. Pojď se se mnou projít na Boubín. No, do pralesa. Do pralesa. Ani za pranic. Tam budou kanci, medvědi a ty. Pojď. A nekudu. Jestli nekudeš, tak půjdu sám a něco strašného tam udělám. Co? Začnu myslet. No? Co mám říct? No už nic, už jsi se naodporovala až dost, to se tehdy nenosilo takový odmluvy. Tehdy emancipace nebyla, mám pocit, že ani časopis Vlasta nebyl. Kde se to měli naučit? Takže já se zvednu a ty hezky cupkáš za mnou, jo? Přijdeme na Boubín, hlídač spí, že jo? Teď sedneme si na mes, kolem zpívají dinosauři, měsíček svítí, kolem nás se s praskotem prohnalo stádo praskotu. Já mám v očích takový pralesk. Yeah. Jo, vidíš ho? Teď vytáhnu pazourek. Já tě přesně plácnu. Počkej, já nemyslím pazourek jako ručičku. Yeah. Já myslím pazourek jako kámen, jako pranůž. Pazourek, co jsi myslela? Pazourek jako ručičku. Kdeže? Tak smělý nejsem, to ne. No, a co dělají mladí lidé, když sedí v pralese nebo v přírodě pod stromy odjakživa? No, co dělají, no? To chceš takhle ventilovat před lidma? No, ryjí. Ryjí. Ryjí do stromů srdce a deštníky, že jo? Aha. Takže já vyriju no. A... Jo, počkej, myslíš, že se lidi v pravěku líbali? No to těžko říct, tehdy co cenilo zuby, to byl nepřítel. To je pravda. No to se ani nesmáli teda. Čemu taky? Televize nebyla. No to bylo štěstí, že televize nebyla. Si představ, že bys měla vyjít na obrazovku s vědomím, že tě sleduje milion neandertálců. Jaký program bys jim nabídla? Jakýkoliv. Neandertálcům je to stejně jedno. Hlavně, že se to hejbe, víš? To je pravda. Víš co, nechme neandertálců a pravěku. Přeskočme tu dobu, ty díry na mamuty a matriarchát a patriarchát a tu dobu bez základního hygienicko-epidemiologického minima, bez dopravních předpisů a denního tisku. Prostě se přenesme do dneška. Teď jsme tady na jarní estrádě, co nám chybí. No. Anekdota. Anekdota? No já ti to řeknu upřímně, Lučku, víš, to estráda bez anekdoty, to je jako Ali bez baby. No co pak, to není problém, já znám anekdot, ani je tady obě nebudu říkat. Stačí jedna a s takovým jarním tématem, krásným, optimistickým jarním, už dlouho nebyla na obrazovce nemocnice. Tak povídá doktor sestře, tak co sestři, co ten nový pacient? A sestra říká, už je mu mnohem líp, už dokonce promluvil. Doktor říká, jo, a co říkal? Že je mu mnohem hůř. Thank you.
pět fůr. Snil jsem a bděl s oblohou. Pak však nadešel termín korektur. Sny za ten fakt nemohou. To v hodinkách je gaz, když je nálet času mý. Když se vrásky množí, řídne plas. To snad v hodinkách je gaz, tak se hodina řiči. Načasuj ten čas podle nás je. Načasuj čas právě podle nás. Koukám z oken. To změn, svět jak z vody rost. Ne, za to sen neviním. To v hodinkách je kas, když si nále o krok zpět. Když se vrásky množí, řídne plas. To snad v hodinkách je kas, ty sto hodináři splet. Načasuj čas právě podle nás, abych dál mohl v trávě zpívat. Na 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 na. Vážení přátelé, dovolte nejprve, abych se představil. Já jsem Stáňa Váňa a jsem textař. Tedy, abyste tomu rozuměli, já jsem původně nechtěl být textařem, chtěl jsem se stát básníkem. Ale přátelé i nepřátelé, jak si krčili nad mými básněmi rameny a jeden z nich mi pravil, abych šel tedy za odborným odborníkem. A já jsem šel. Ten mi pravil. Člověče, tohle není žádná poezie. Já... Tedy, pardon, vy jste pan... Váňa. Váňa. Stáňa, ano, Váňa. Ano. Stáňa Váňa. Podívejte se, pane Váňa, já vám to musím říct otevřeně. Ano, ano. Tak podívejte se, ty vaše říkačky, to je tak něco jako kdechovce. Rozumíte? No, kdechovce to by se hodilo, ovšem tam byste byl korunovaný. Jo? No nemračte se mi tady a zkuste to. Podívejte se, já vám něco přečtu, co jste mě poslal. Ano. Podívejte, to je báseň, jo? Seděla milá pod bukem, hrála si s mojím klobukem. No tak tohle to já vydat nemohu. To nemohu vydat. Podívejte se, za prvé je to nesmysl a za druhý je tam hrubka. A to my nesmíme vydat. Jakmile je tam hrubka, tak to nesmíme vydat, víte? A i kdybychom vám to vzali, tak byste za to dostal stovku, dvě. No, a to se vám nevyplatí. Ale já vám poradím. Prosím. Podívejte se, k těmto věcem si dejte připsat takový to... A uvidíte, že budete spokojen a máte postarost. Ano, děkuji mnohokrát. Má děkuji, poklon. Děkuji za radu, děkuji. Všimněte si, prosím, jak odborně mluvil. Inu odborník. Tak jsem šel tedy za kapelníkem. Kapelník přečetl jednu mou báseň, potom druhou báseň, sečetl ostatní a pravil. No, seděla milá pod bukem, hrála si s mojím klobukem. Ano. No, kvalita, to nevadí, to nevadí. Hlavně, že je to hodně. Ano. Víte?
Z toho budou nejmín dvě takový LPčka a řekl bych pěkných pár singlů. Co prosím? Singlů, ne pinglů. Ano, ano, jistě, rozumím. A co prosím, co hudba k té sbírce básní? Hudba, jo? No hudby je dost, že? To je zbytečný něco psát. Něco se opíše, že změní se trochu harmonie, trochu melodie. No a nový hit je na světě, ne? Ale tohle by se smělo změnit. Až ti, milá, koupím sladké bombony, zatroubí nám k tomu sladké trombony. To je taková nezdravá propagace sladkostí, víte? To už byste mohl rovnou napsat, tak třeba, já nevím, ach ty moje přemilá, jak si krásně otylá, ne? Já myslím, že by to chtělo spíš takovou vůni venkova. Ano, ano. A ty trombony taky ne, to je lepší trumpety, ty jsou takový lidovější, že? Co prosím, co byste říkal tomu, to je takový nápad, momentální ano? Nápad. Třeba, pojď má milá do jednoty koupit ledovky. Na cestu nám budou zpívat zlaté křídlovky. No, poslyšte, vy jste genius. No tak to je takový nápad momentálně. Ne, to není nápad, to je geniální nápad, to je... Ale pozor, dovolíte mi výhradu? Prosím. Dovolí, u té vůně venkova žádná umělá hnojiva, jo? Ano, ano. Třeba jak píšete tohle, za našima vraty skládají fosfáty, jo? To ne, to já myslím, že ne, to nemají lidi rádi. Jo, na průmyslových hnojivech to je, a nějak se jim to špatně tančí, takhle. Aha, víš? Ale já myslím, že lepší jsou ty vůně, jak jsem vám navrhoval. Ano. Vůně třeba jednotlivých ročních období, jo? Ale kromě zimy. Zima, jak známo, nevoní, že? A s tou jsou furt nějaký potíže, ano. Že? Ano, co kdybyste dovolil, prosím, asi vzpomínám tak z mládí, takový verš. Stoh už dohasí nám. Ano. My požárníci bdíme. Ne. Ano. K čpícímu dýmu my hledíme. No to je fantastický tohle. To je, to se bude na všech hasičských bálech, to si budou zpívat všichni požárníci tohle. Nemín 20krát za večer. To je, ale to čpící dým, to bych měl výhradu. Proč, prosím? Čpící dým, radši černý dým. Víte, čp, to je takový čpíčí čeče špatně čpívá. Ano, ano, ano. Jo, to se špatně čpí. No vidíte, je to takový breptavý. Ale poslyšte, kde vy vůbec pracujete? Co vy děláte? Vy byste měl psát. No tak promiňte prosím, ale já si přesto přeze všecko myslím, že jsem v podstatě vlastně básník. Básník? Ano. No na to teda rychle zapomeňte, básník. S básněním, víte, to byste si mohl jedině tak pokazit vkus a styl. Butík, rosa tě studí, chtěl bys raději spát. Ráno v 5 se ti zatočí svět a je zas pondělí. Domácí kutil s náramnou chutí, z chaty si postavil hrad. Řezal krov, jo, škoda je slov, i jeho nedělí. V úterý tchýně zaváří dýně, alchymistu si váš. Vždyť za pár let tohle znát bude svět už jenom z obrázku. Běda, oběda, škaredá středa, přijdní zkusku dnes máš. Raději zadrž svůj vztek, lepší najdi si lék, než se zbý prasku. Perný den, sluníčko, lána tě ven, si však samý zmatek zvon. Srdce ti buší, hlava teď ti puká jak zvon. Perný den, to není laskavý sen, všem vládne čas, tělem i duší, pro něho však je to švás. Dneska je čtvrtek a zítra pátek, dámskou návštěvu máš. Žádný div, nevíš, kam skočit dřív a málo o sebe dbáš. Zas je tu víkend a není to svátek, aut všude víc než dost. Tvá jízda má švihra, vyskopanou stih, schází ti vzdušný most. Perný den, sluníčko, láká tě ven, si však samý zmatek zvon. Srdce ti buší, hlava teď ti puká jak zvon. Perný den, to není laskavý sen, dneska všem vládne čas.
však je to špás. Zazvonil budík, rosa tě studí, chtěl bys raději spát. Ráno v pět se ti zatočí svět a je zas pondělí. Pevný den, sluníčko, láká tě ven, si však samý zmatek zvon. Srdce ti buší, hlava tak ti puká jak von. Pevný den, to není laskavý sen, dneska všem vládne čas. Tělem i duší, pro něho však je to špás. Prosím tě, poslechni, kamaráde, ty už nejsi zaměstnán u toho, jak se to jmenovalo, no, honem, investotraktoru? Ne, oni tam dělají teďka takovej pokus. Pokus? Jaký pokus? No, oni mě říkali, podívejte se, pane Nováku, my si vůbec neumíme představit, jak to tady bez vás vůbec půjde. Jo. Takže to v každém případě od 1. března zkusíme. Já jsem tak nešťastná, pane Matoušek. Mně se ztratil fox terrier. Ale. A dala jste si do novin inzerát? To by nebylo nic platný, on neumí číst.
Prosím tě, vidíš tamhle ty dvě ženský, ty dvě vedle sebe. Ta černá, to je moje manželka. A ta vedle, ta blond, to je moje milenka. Hergot? No. To je divný. A u mě je to zrovna v obráceně. Jak je venku, prosím tě? Padá sníh. Jak to můžeš vědět? Vždyť jsou zatažený rolety. Slyším nadávat domovníka. No. Vidíš, a tady na téhle fotografii jsem se dvěma buldoky. Tady. Hezký. No. Hezký. A ty seš ten v tom klobouku? Miláčku, musíme si koupit novou skříň. Copak? Ta stará je už malá? Ale ne, má strašně prošlapaný dno. Já bych si u vás chtěla objednat 4 slepice a pochopitelně mi k ním pošlete také hned 4 kohouty, ano? Ale madam, 4 slepicím úplně postačí 1 kohout. Vy muži jste strašní. Vy nikdy nedovedete pochopit, jak je to hrozné čekat. Víš, že ta tvá paní vypadá čím dál tím líp? Já vím. A čím blíž, tím hůř. Huberte, zítra je to 30 let, co jsi si mě vzal. Měl bys zastřelit bažanta. Prosím tě, proč bych střelil bažanta? Ten chudák za to přece nemůže. A pane řediteli, musím vám říct, že můj plat naprosto neodpovídá mým schopnostem. Ale pane kolego, to přece já dávno vím. No. Ale na druhé straně musíte uznat, že musíte být z něčeho živ. Čau.
Tenhle song jsme přivezli až ze sluné Itálie. Prego. Un, due, tre, quattro. Když jsem já byl hoch, máma řekla mi buď fér. Sebe menší dar neodmítej a ber. Když ti dají dor, vždycky říci zkus. Sestra, dala by si taky kus. Táta zase mi řek, tak si na to rande máš. Snad máš už na to i věk, navíc však i brášku máš. Sebou a mač, je-li ten tvůj kavalír, vrazí i do něho pár lír. A od těch dob to u nás takhle klape. Já na bráchu ping, hej. Já na sestru pong, rodinný marketing, nikdy nebudem plong. Znáš-li tenhle song, zpívat s námi zkus, já na bráchu blues. Praktická ukázka rodinné pohody, sestra solo. A sejte, no to je on, to je on. Přítel můj mi řek, kasu uděláme teď. Jášku, do toho jdu napůl se svou sestrou, ta nám bude dělat zeď. A záhy ctěný soud, napařil ti bratru 10 let a mě sestře, jak vysmet. Tak, tak, správně nás to naučila mama. Já na bráchu ping, hej. Já na sestru pong, rodinný marketing, nikdy nebudem plong. Znáš-li tenhle song, zpívat s námi zkus, já na bráchu blues. A teď verze napsaná do filmu Kvotr. Já do bráchy Bing, hej! Já do sestry Pong, rodinný Porsche King, oba K.O. a Gong. Znáš-li tenhle song, zpívat s námi zkus, já na bráchu blues. Konec filmové ukázky. Halo, platící diváci, jak vidím, sešlých je tady mnohem víc než počet prodaných vstupenek. Zřejmě se rozkřikl, že se tu bude hrát já na bráchu blues. Kdo mačkáte v dlaní peněženku, hoďte ji na pódium, abyste mohli tleskat. Ty drobní jsou asi pro bratra, že? Jak vidět, tenhle italský song je velice prostý. Začnu refrén, já na bráchu ping. A vy na to slovensky, hej. No a jsme jako jedna rodina. O prodělek se shodně podělíme a máme tu já na bráchu blues. Jde se na to. Uno, due, tre, quattro. Já na bráchu ping, hej. Já na sestru pong, hej. Rodinný marketing. Nikdy nebudem plon, hey! Znáš-li tenhle song, hey! Zpívat s námi zkus, já na bráchu blues. Zpíváte skvěle, ale závězdy jsme tu my. Brácha můj je King, hey! Sestra je King Kong, hey! Rodinný marketing, hey! Nikdy nebudem plon, hey! Znáš-li tenhle song, hey! Zpívat s námi zkus, já na bráchu blues. A ještě jednou pro televizi všichni. Já na bráku ping, hej! Já na sestru pong, hej! Rodinný marketing, hej! Nikdy nebudem plong, hej! Znáš-li tenhle song, hej! Zpívat s námi zkus, já na bráku blues. Já myslím, že by teď z našich úst mělo zaznít něco poetického, hej? Protože jaro a poezie, to patří k sobě jako... Sultán a Tyrl. Jako... Arm a beton. Prosím tě, co ti to jaro udělalo? To nemáš lepší příměr? Mám. Tak ho řekni. To nejde. Tak řekni něco slušného. 3000 měsíčně. To je slušný, ne? Tak... Jaro a poezie patří k sobě jako 3000 měsíčně, no teda. No co, to je slušný, ne? No ale jak můžeš být takový materialista a plést do poezie peníze? No přece sám občas píšeš verše, ne? No. No a když třeba máš napsat básničku o jaru, tak co no. Si představuješ? 30 haliřů za řádku. Slušný, ne?
Slušný, no, tak snad pro Ferdu Mravence možná. Marná sláva. S básníkem se člověku hned jinak hovoří. Já mám tak ráda poezii. Já když slyším, že třeba měsíček skryl se za hradbami mraků, tak já hned bulím. Jo, to já ne, já jsem možná cynik nebo co. Já vidím, jak slunečko za hory zapadá, skřivan poslední nátryl dopěl a já nic, ani slzičku neuroním, ani moldánek neutáhnu. Já se ještě pošklebuju, sluníčko zapadá, cynik. Ty nemáš rád poezii? Ale mám rád poezii, já dokonce i básničku si málo kdy přečtu, ale já nebulím. Fakt ne? Fakt ne. Ani když ne. Třeba jásavé sluníčko hladí tě po tváři? Ne. A ty jdeš sám rozkvetlou loukou mlád a silem? Ne, nebulím. Ne. Počkej, sám? Sám? Sám jako lidový vypravěč. No tak to bulím. Tak to bulím. Být star a vetch, tak nebulím, ale mlád a silen a na louce a na jaře sám je, to bulím. No, tak... Je, já bulím. Vidíš, že i na tebe ta poezie působí? No jo, jenomže já si nejsem jistý, jestli to kvůli čemu bulím je ještě poezie. No, jestli ne, tak to musíš být každé jaro strašně uplakaný. Ne, já si to vynahradím o pomlásce totiž. Já nekoleduju, já jsem s tím. Seřežu slečnu, že nepřišla na schůzku, promrsknu její matinku, že mě nedoporučila, taťku, že se připlet, a tak to jde dál, od patra k patru, od paneláku k paneláku, od města k městu, joj, co já už měl děvčat pod Jalovcem. Ty jsi každé jaro asi strašně sám, viď? A víš, že ne? Když chybí slečna, šáhnu po poezii. Nuž, takový jsme my, chlapi. Pořád musíme po něčem šáhat. Já jsem dokonce jednou šáhnul i na drát na zem spadlý a řeknu ti, je to skoro stejný jako se slečnama. Napřed zvědavost, pak rána, hvězdičky a domů. K poezii. Ano. Protože jaro a poezie patří k sobě jako osvětov a beseda. Teda ty máš hrozná přirovnání. Bych docela chtěla slyšet tu poezii, co píšeš. No máš štěstí, protože já mám zrovna období, kdy si pamatuju. Tak, to jsem napsal jednu takovou básničku paní učitelce. Měli jsme ji na vojně, instruktorce, teda na protiletadlovou střelbu jsme ji měli. A te já jsem napsal. Útočíš na mne jak nepřátelská skvadra. Stíhačky oči a bombardéry ňadra. Krása. Co? Krása, viď? Krása. No. To já teda básničky nepíšu, ale... No. Musím se ti přiznat, víš, takhle někdy na jaře. Tak to ten verš ze mě přímo tak nějak zvivěra... Vyzevře. No prostě řekni nějaký, co vyzevřel. To není na zveřejnění, to je taková poezie všedního dne. No co, když se zveřejňuje i poezie všední noci, tak to řekni. Marto, řekni, jinak nedám. No když jinak nedáš, tak no. Já to řeknu, ale to je takové intimní, víš, takže no. Já to řeknu. No. Pak hned půjdeme, já se budu stynět. Dobře, tak prostě, stejně už bude konec za chvilku, tak to prostě řekni a zdrhnem, jo? No, tak. Skřivánek o lásce pěje. A já jdu hlásit, je. Začne rozvíjet každému štěstí ve tváři hned za září a vůně včelky vyláká, oblaží srdce tuláka, vždyť jako všem i jemu květ, ten má je květ. Slyšet je všady,
Naše láska je jak zlatý déšť, který kvete brzy na jaře. Když si kvítka jeho rozhrneš, pohledneš své milé do tváře. Když si kvítka jeho rozhrneš, pohledneš své milé do tváře. Pohledneš své milé do tváře. Byl jsi jarní víra, byl jsi letní spasení. Proč to štěstí zmírá, když se sejde s jesení? Jarní vánek začal vát. Vzduch voněl vůní modrých rán. Když jarní vánek začal vát. A večer látal klásky hrát. Tou dobou láska přišla k nám a za ní díky na stokrát. Dej, sluníčko, ach, sluníčko, nářád, láska rozpučí, sluch zazvučí. Šálí, zlý pán popálí, jarní sluníčko, ach sluníčko, znářá. Jaro je láska, pocit mě loučení, to se už má milá nesmění. Jaro je láska, pocit mě loučení, to se už má milá nesmění. Yeah.